Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu našeho minisemináře Moderní technologie hrou. V minulých dílech jsme ukazovali několik pokusů s naším vláčkem a ve vagónku jsme vozili Raspberry Pi jako určitou samozřejmost. Dnes bychom vám Raspberry rádi ukázali v detailnějším záběru a ukážeme vám hlavní dvě použití Raspberry z pohledu Smart Data. Nejdříve popíše jednotlivé konektory, které na Raspberry máme. Začít bychom měli asi u napájení. Napájení je USB-C konektor, nabíječka by měla mít 5 V 3 A. Máme tady dva porty HDMI, ke kterým můžeme připojit dva monitory. Máme tady výstup na sluchátka, případně reproduktory pro zvuk, pokud zvuk jde mimo HDMI. Máme tady 4 USBčka, máme tady jeden síťový konektor, máme tady pro originální displej možnost připojit originál displej, máme tady možnost připojit originál Raspberry kameru a potom tady máme univerzální konektor, kterýmu se říká takzvaný HAT, zkrátka znamená Hardware Attached on top. A na to můžeme připojovat různá příslušenství jako čtečky, zobrazovací jednotky a budeme si ukazovat v příštích dílech různé ukázky takových příslušenství. Nyní si ukážeme slíbené dvě ukázky využití Raspberry pro Smart Data, s tím, že pro komplexnost jsem si připravil ještě třetí kartičku s standardní instalací Raspbianu, kde de facto využití Smart Data přímé není, nicméně může nám to sloužit jako jednoduchý, levný mikropočítač, kde může pracovat běžný uživatel. Nicméně máme tady připravenou kartu, která nám nabootuje do de facto kioskového režimu tenkého klienta a máme tady druhou kartičku, kde nabootujeme přímo do naší aplikace, která poběží v ASP.NET Core 3.1 v Raspbianu. To, co jsem nepopsal mezi konektory, tak je dolní slot na SD kartu. Raspberry nemá vlastně žádný pevný disk, bootuje z SD karty a tam tedy postupně nyní jednotlivé ty připravené kartičky jenom vložím a spustím. Takže vložil jsem první kartu s standardním Raspbianem, zapli jsme napájení a v tuhle chvíli vidíme bootování do systému. Bootování nám bude trvat řádově půl minuty. Pro toto video, abychom vás nezdržovali, tak pravděpodobně ho krátce vystřihneme, aby to nebylo moc dlouhé. Necháme vám jednotlivé hlavní kroky bootování, které pomohou k vaší představě. Už vidíme, jak nám nabíhá hlavní desktop. Já nám zazoomuji. Připojí se nám standardně podle nastavení Wi-Fi. Tak, nyní teda Raspberry vypnu a připojím druhou kartičku. Tak, první kartu máme na svém původním místě. Nyní již bootujeme druhou kartu, kde máme připravenou instalaci, která nám automaticky spustí tenkého klienta z naší stránky ze serveru. Raspberry tak vlastně bude fungovat v podstatě jako prohlížeč. V tomto režimu jsme schopni případně použít i jednodušší verzi Raspberry Pi Zero, kterou máme taky k dispozici. Zatím jsme si ji neukazovali, nicméně určitě v nějakém z dalších našich dílů vám ji taky představíme pro možné využití. V tuhletu chvíli displej je dotykový, takže jsem schopen aktivně ovládat. Mohu si připojit klávesnici, tou psát, případně aktivovat klávesnici na obrazovce on screen. Takže půjdeme přepnout na třetí ukázku, Raspberry vypnu. Tak, první dvě kartičky máme na původním místě, vložili jsme třetí připravenou instalaci. Opět nám nabootuje operační systém Raspbian a v startupu máme připraveno spuštění přímo naší aplikace, která běží lokálně v Raspberry. Nespouští se tedy odnikud z internetu, spouští se lokálně. Budeme moci vidět tam vlastně naši aplikaci testovací,
kde jsme vlastně jezdili s vláčkem, naši seriál konzoli. Takže tady pro připomenutí všech průjezdů, které jsme dělali, máme tady i zaznamenány. Je to vlastně ta kartička, která jezdila na vláčku v minulých dílech. Rád bych vám tímto poděkoval za vaše sledování našeho videa, za vaši přízeň. Více na www.smartdat.cz a brzy se budeme těšit zase s dalším dílem.